V Zentivě pevně věříme v možnost stálého zlepšování života a tomuto cíli věnujeme veškerou naši energii. Naše týmy neustále pracují na tom, aby k tomu přispěli prostřednictvím vývoje, výroby a zásobování vysoce kvalitními generickými léky. Za přijatelnou cenu, pro co největší počet lidí a bez ohledu na jejich sociální podmínky a umístění.